Takže zdravím všechny, já jsem Nogi a vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme hodně, ale opravdu hodně netradiční videjko. A jak jste si jistě z názvu a určitě i od ostatních youtuberů všimli, tak Supercell vyvíjí, nebo teda už vyvinul novou hru, která se teda nazývá Clash Royale. Nebo Clash Royale, Clash Royale spíš bych řekl. Ještě teda není dostupná, aspoň teda na Androidu, ale řekl bych, že ani na App Store, že ještě nebude. Takže je to ještě teda nedostupný, mají k tomu přístup zatím jenom teda ty vyvolení, kterým k tomu nějak přístup dal Supercell. Už byl i nějaký YouTube turnament nebo něco takový, nějaký turnaj tam měli už youtubeři, což jste mohli vidět i jako livestream, takže to bylo celkem zajímavý. A jak vlastně teďka vidíte, tak ta hra vypadá, že nebude jakože taková ta fullscreenová, jako jsme zvyklí třeba z Clashka Boom Beach Heidi a nevím odkud všude. Což mě teda překvapilo, takže to asi když to teďka vidím, tak tuhle hru bych mohl točit s webkou. Můžete mi teda na tohle rovnou napsat názor, protože co jsem se koukal, tak všichni k tomu dávali webku, protože přece jenom co dávat do těch stran. Můžu tam dát nějaký obrázky, ale tak to je takový opravdu jakože nezáživný. Tak mě teda napadlo, že bych zkusil tu webku. Dalo by to samozřejmě i víc práce, ale tak to mě nějak nevadí. A já o téhle hře teda vůbec nic nevím, jelikož ještě nic nevyšlo oficiálního, o čem ta hra bude a takovýhle a tak. Takže to řeknu jenom tak, co si prozatím myslím, samozřejmě to může být zase úplně jinak. Jinak ještě než, ještě chci říct teda, že tady to video je točený v pátek 8. ledna. To si předtáčím, protože teďka budu pryč přes víkend, no to nevadí, ale jenom chci říct, že právě že vám to vyjde v tu sobotu a ono se, nebo v neděli, a ono se může taky stát, že už ta hra, že ta hra vyjde, já tady budu mluvit úplný kraviny a vy už budete všichni vědět o co jde vlastně v té hře a takovýhle, tak to řeknu teda jenom tak, co si já o té hře myslím. Je to takový Clash of Clans, jakože v uvozovkách samozřejmě, a berte to s nadhledem, ve 2D, prostě je to takový, že tam máte různý ostrů, teda máte prostě svoje místečko nějaký, pak jsou protivníci a vy na ně postupně takhle posíláte různý trupy, spely, všechno, vám se to tam nějak dává samo. Dole můžete vidět elixír, za který si vlastně kupujete ty trupy. Já nevím, jestli si tam něco musíte odemykat, myslím si teda, že všechno už tam je automaticky nějak daný. Chodí se teda přes dva mosty přes nějakou řeku, aby to bylo taky trochu strategický. A jsou tam tři budovy. Každá budova představuje jednu hvězdičku, takže je logický, že když se to vybombí na tři, tak automaticky boj skončí. Na boj jsou nějaký, myslím, že ty 2-3 minuty. Já teďka nevím, opravdu nevím, to vlastně uvidíte, až jak to já se edituju. Tak to bude. Jak vidíte ještě dole, tak ten elixir tam vlastně postupně po sekundách nabíhá. A teď vlastně vidíte, že byla sundaná jedna budova. Čím se vlastně odendalo i to pole, kde můžete stavět, takže on tam posílá už teďka i ty trupy jakože do jeho pole, protože tam zničil jednu hvězdu, takže jedna budova je dole, jedna hvězdička, dvě budovy, a teď nevím, jak se mu to povedlo, ale spadla teda i třetí budova, asi nějakým spelem, nevím. A jak vidíte, tak je to bylo teda 3-0, potom je tady nějaký shop nebo co, kde si můžete něco stavět. Opravdu se v tom nevyznám, ale strašně se těším na tuhle hru, protože vypadá fakt hodně dobře. Já když jsem se na to díval poprvé, tak říkám, ježišmarja, to je hovadina. Clashku ve 2Dčku a ještě s nějakou jinou grafikou, na kterou nejsme zvyklí. Vypadá to opravdu pěkně, zajímavě, strategicky, takže se na to opravdu strašně moc těším. Vy mi na tuhle hru můžete napsat názor dolů do komentáře. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus! Yeah. Yeah. Give me more.